Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně v rychlosti podíváme na něco, co nám umožňuje bez kódu, bez psaní jediné řádky kódu, vytvářet složitější flow s využitím velkých jazykových modulů. To znamená, jak jsme zvyklí z předchozích videí v Comfy UI, kde jsme vytvářeli flow pro generování obrázku, videa a podobně, tak zkusíme, jestli existuje něco podobného, co by nám to umožnilo dělat s velkými jazykovými modely. Shodou okolností těch produktů existuje několik. Dnes si ukážeme Flowwise. Flowwise je prostě nástroj, který vám v prohlížeči umožní vytvářet složitější flow s využitím LLM, ať už je backend Ollama, ať už je backendem OpenAI a podobně, a také v beta verzi vám umožní vytvářet agenty. No a co je nejzajímavějšího tím, že to běží jako webová služba, kterou si samozřejmě můžete spustit lokálně, tak to umožňuje potom i sdílet různé ty výtvory. A člověk nemusí umět kódovat a může začít vytvářet docela zajímavé věci. Tak, pojďme se podívat, jak to nainstalovat. V případě Flowwise existují dvě možnosti, jak to nainstalovat. Jedna z nich je využít Node.js a Node program nebo Project Manager a potom vlastně můžeme spustit Flowwise. Je důležité si uvědomit, že ten Node.js, alespoň co já jsem testoval, může být maximálně ve verzi 20, zase můžeme to nainstalovat přímo na Windows, nebo to můžeme nainstalovat do Dockeru, pokud bychom chtěli. Takže stáhneme si Node.js ve verzi 2018.1 LTS, Long Time Support, nainstalujeme si ji a tím pádem budeme schopni použít npm install a tak dále. No a nebo to můžeme spustit v Dockeru, když si vlastně stáhneme celý ten projekt. Ale my to zkusíme udělat tady tou cestou. Takže já už jsem si Node.js nainstaloval, teď když si spustíme příkazový řádek a přeskočíme se do toho příkazového řádku, tak se podíváme, co vlastně můžeme dělat. Takže tam viděli jsme, že byl npm install, nicméně to my už jsme udělali, takže my už uděláme pouze npx Flowwise, npx Flowwise start. Stiskneme enter a uvidíme, co se stane. Tak vidíme, že se nám spouští server a server se nám spustil na portu 300. No a teď už neuděláme nic jiného, než že prostě půjdeme zpátky do prohlížeče a víme, že by to teda mělo běžet na localhostu na portu 300. Takže skočíme na localhost na port 300, už tady mám potom připraveno nějaké workflow, jak se ukážeme, ale ještě předtím, než se na to vrhneme, tak backend nám dnes bude zajišťovat Ollama. Ollama je projekt, kdy vlastně si nainstalujete Ollamu jako službu, je to inferenční engine, který je schopný spouštět různé AI modely a co je nejkrásnější, je ten ekosystém kolem něj. To znamená, vy si Ollamu můžete stáhnout, nainstalovat do Windows a ve chvíli, kdy Ollamu máte a jdeme třeba tady do modelů, tak jednoduše otevřete ten model Llama 3 je vlastně nejnovější, měl by to být ten nejlepší model, který existuje, má 70 bilionů parametrů, ale měl by být až tak dobrý jako Llama 3,1 405 bilionů parametrů. No a tady potom vidíme ten příkaz, který můžeme spustit, aby nám to spustilo Ollamu. Nicméně většinou než Ollama run děláme Ollama fetch a to nám ten model stáhne a ve chvíli, kdy je ten model stáhnutý, tak potom můžeme začít používat. To si ještě ukážeme, jaké modely máme stáhnuté v Ollamě, jenom jak to vidíte. Tak dáme si příkazový řádek, ještě než skočíme do příkazového řádku, tak tady jsou vždycky taky, když bychom si dali view all, tak vidíme latest a vidíme různé jiné kvantifikační metody, protože velmi často ty modely, co jsou připravené pro Ollamu, což zase je úžasné, už prošly kvantizací, to znamená, že jsou zkomprimované a můžeme je spustit jak na grafických kartách, tak je můžeme spustit na našem
procesoru. Takže jsou převedeny do intu, to znamená nepoužívají floating point, tedy číslo s desetinou čárkou, ale používají celočíselné hodnoty, takzvané integery. A tady jenom ještě v rychlosti, když vidíme, že něco je Q4, tak to znamená, že používá 4 bity a tak dále. A potom ty přídomky jsou jakoby specifické kvantifikační metody, které se snaží, že když něco komprimuje, tak většinou přijdeme o nějakou kvalitu, tak se snaží jakoby řešit ten problém, aby se nezhoršila kvalita toho modelu. Ten model v našem případě má 43 GB, takže těch přibližně 43 GB plus místo na kontext bychom potřebovali ve videopaměti, pokud bychom chtěli ten model běžet jenom ve videopaměti. Ale dost už o tomto, pojďme zpátky do našeho příkazového řádku, kde si jenom v rychlosti OLAMu ukážeme, takže já přeskočím znovu do příkazového řádku. Tak, tady jsme zase v příkazovém řádku a když máme OLAMu nainstalovanou, tak uděláme OLAMA, vidíme, že nám vypíše, co umí, a když si uděláme OLAMA list, tak vidíme ty modely, které máme stažené a před jak dlouhou dobou se to stalo. Pokud bychom chtěli nějaký model updateovat, tak si dáme OLAMA pool, řekli bychom mu, jaký ten model chceme, a když bychom ho sem vložili, tak ona se podívá, jestli všechno je v pořádku a případně nám stáhne update, kdyby tam byl nějaký latest model nebo model podle tagu. Pokud bychom dali OLAMA run, tak bychom ten model spustili tady v příkazové řádce, ale to většinou nechceme. OLAMA nám spíše slouží jako služba, která nám umožní skrz podobné API rozhraní, jako má OpenAI, spouštět ty modely někde jinde. A to někde jinde bude právě Flowise. Takže teď zase přeskočíme zpátky do prohlížeče a půjdeme se podívat na Flowise. Takže tady máme Flowise otevřený. A co vidíme? Vidíme to, že jednak můžeme vytvářet nějaké chat flows, můžeme vytvářet agent flows, to je zatím v beta verzi, můžeme vytvářet chatovací asistenty, potom tady máme nástroje, můžeme vytvořit přihlašovací údaje, můžeme si uložit naše klíče, například klíč do OpenAI, aby ho nikdo neviděl, protože by ho mohl zneužít. Ale co asi nejzajímavější, je tady Marketplace a v Marketplaceu, když vůbec nevíme, jak začít, tak si můžeme dát Basic a tady si můžeme vybrat třeba Hugging Face LLM Chain a ono už nám to ukáže, jak to vlastně vypadá, když to poskládáme z těch bloků. Samozřejmě nejdůležitější je, abyste si s tím hráli, zkoušeli, protože to vám dá nejvíc. Tady v tomto videu my se podíváme úplně na základ a potom to bude na vás. Takže jako základ já jsem si tady vytvořil OLAMA chat, ten se skládá z nějakého konverzačního chainu. Ten blok konverzačního chainu potřebuje chat model, to nám poskytne Llama, použijeme tu 70 bilionovou Llamu 3. A potom, když chceme, aby si pamatoval, co se dělo, tak mu můžeme dát paměť. Tady, když vlastně na to klikneme, tak nám to nabídne bloky a nejspíš není překvapivé, že to nabízí ty bloky z těch nejznámějších frameworků pro práci s Llama, a to je LangChain a LlamaIndex. To znamená, jak LangChain, tak LlamaIndex můžete vlastně vytahovat ty věci, co tyto Python frameworky nabízí. A to tak krásně, že to používáte jako bloky. A potom v utilities je třeba fajn, že máme sticky note, když bychom chtěli přidat nějakou vysvětlivku, co to dělá. Takže tak, Flowise je poměrně často updateován a tady byste měli jakoby vykřičníček, pokud by existovala novější verze, když byste to vlastně, že vytvořili jsme si nějaký workflow, tady ho můžeme uložit. To workflow můžeme i například vyexportovat, aby ho mohl využít někdo jiný, ať už Python nebo Curl, že bychom jenom vlastně zavolali zase podobné API jako OpenAI, takže bychom mohli jakoby tomu našemu flow poslat dotaz. To znamená, pokud by toto běželo jako nějaká služba a vy byste vystavili ten svůj workflow vlastně skrz API, tak byste ho mohli použít. Takže teď to namodulujete a potom to můžete použít jako třeba nějakého chatbota a podobně.
Takže takhle jednoduché to je. A teď už poslední věc, co si ukážeme, je jak vlastně to flow aktivovat. Tak tady máme chat, můžeme ho vlastně vyklírovat, takže vymažeme paměť a zeptáme se Hi, how are you? Odešleme, podíváme se, co vlastně Llama 3.3 dokáže. Ono samozřejmě chviličku jí to zabere, protože se musí celá ta Llama načíst do paměti, ale jak vidíme v případě mého PC, které má 4 grafické karty, a je to poměrně moderní hardware, všechno je na NVMe discích, tak samozřejmě to funguje poměrně rychleji tady v případě toho 70 bilionového modelu. Takže vidíme, že nám Llama odpovídá. Teď ještě, aby jsme si ověřili, že skutečně to běží skrz Llamu, tak se můžeme podívat zpátky do příkazového řádku. A tady, když si dáme Llama PS, tak nám to ukáže, že nám spustila a načetl model Llama 3.3 Latest, že má 51 GB a že 100% je rozložený do GPU. To znamená, že běží vlastně v grafické paměti. Tak a teď ještě pojďme rychle zpátky do Chromu a zkusíme třeba jiný jazyk. Ahoj, jak se máš? 70 bilionová Llama by to měla zvládnout. Tak vidíme, že vlastně zvládá odpovědět i v češtině. Tak vidíme, až přestane odpovídat, tak ještě zkusíme, jestli by to mohl říct česky. Můžeš mluvit česky? Tak. A tak vidíme, že bohužel asi Llama 3.3 byla trénovaná primárně na anglickém jazyce a má tam nějaké minimum trénovacích dat. Nicméně vidíme, že nám ten model rozumí. Tady bychom si mohli hrát, mohli bychom vytvořit složitější paměť a tak dále. Skrz vlastně možnosti těch frameworků LangChain, LlamaIndex. Tak, ještě než zakončíme naše putování, jak říkám, je důležité si s tím hrát. Nicméně, jak vidíme pro běžného člověka, jenom přetahovat takhle bloky by nemělo být příliš složité a můžeme vytvářet úžasné věci s využitím velkých jazykových modelů a mimochodem běží nám to plně lokálně. To znamená, nikam na žádný vzdálený server to neodesílá data, všechno je na lokálním počítači. Takže tak a budu se na vás těšit zase příště, až prozkoumáme další zajímavý tool na hrátky s velkými jazykovými modely. Tak se zatím mějte jak nejlépe můžete.